Tak ještě jednou vás všechny zdravím. Já myslím, že máme 9.03 a můžeme začít s úvodem. Na úvod se představím, jméno je Michal Hlavačka a pracuji v Technologickém centru jako národní kontakt pro právní a finanční otázky v Horizontu Evropa. Zaměřuji se spíše na ty právní otázky. Moje kolegyně, které možná budete znát, Lenka Chvojková, Milena Lojková, se zaměřují spíše na ty finanční otázky. Já mám právě právní vzdělání a snažím se propojovat nějakým způsobem ty pravidla Horizontu Evropa s nějakými smluvními aspekty, s právem duševního vlastnictví, s regulatorikou a podobně. Dneska tady máme před sebou agendu duševního vlastnictví a smluvních vztahů právě se zaměřením na Horizont Evropa. Jenom na začátku drobné upozornění, tady tento seminář je nahrávaný a můžete se potom k němu vrátit na našem YouTube kanálu a budete ho mít tak k dispozici kdykoliv také, budete mít k dispozici i prezentaci. V průběhu semináře samozřejmě budu moc rád, když budeme interagovat, když například budu říkat něco, co nezní jako to, s čím se vy potkáváte v praxi, tak budu moc rád, když o tom budeme diskutovat a rád se dozvím něco dalšího, protože samozřejmě vy můžete mít té praxi mnohem blíže k tomu, jak to skutečně chodí. Takže neváhejte se kdykoliv přihlásit, zapnout si mikrofon a budeme se o tom bavit. Takže tolik k obecnému úvodu a můžeme se podívat ještě na to, co nás čeká z hlediska programu. Takže nejdříve bych mluvil o duševním vlastnictví obecně, co to vůbec je a jaké jsou způsoby jeho ochrany, abychom měli trošku představu o tom, co to vůbec je, než se přeneseme do té oblasti Horizontu Evropa a budeme se to snažit zasadit tam. To je teda ta druhá část, duševní vlastnictví v programu Horizont Evropa, jak to funguje ve vašich projektech, jaké jsou ty požadavky, jak to nastavit a s jakými problémy se můžete setkávat. A v poslední části se budeme bavit o konkrétních smluvních vztazích, které v konsorciálních projektech Horizontu Evropa jsou standardní, nebo které jsou vyžadované, které jsou časté, které jsou méně časté, jaké tam můžou být problematické momenty a jak se v praxi řeší. Takže tolik k našemu programu a můžeme se pustit do našeho semináře. V průběhu budu používat Slido, abychom nějakým způsobem interagovali hromadně, všichni najednou. A já bych vás teď na úvod poprosil, jenom abychom si udělali takovou drobnou anketu, koho tady máme, jaké publikum se nám tady dneska sešlo, tak bych vás poprosil, abyste se na Slido připojili. To znamená, buď to použijete QR kód, který byste měli před sebou vidět, anebo můžete v prohlížeči zadat slido.com a potom ten kód modul 3. Takže já vás poprosím o připojení a děláme si jenom rychlý aktivizační dotazník. A mě by zajímalo, a myslím si, že možná i ostatní tady, jaké máte zkušenosti s duševním vlastnictvím a smluvními vztahy ve výzkumných projektech, jestli tady máme lidi, kteří to hodně řeší, kteří teprve se k tomu dostávají. Hodně moc děkuju za rychlé reakce. Takže vypadá to, že tady máme skupinu lidí, která se s tím potkala párkrát, jednou dvakrát, největší skupina. Hodně z vás se s tím nesetkalo ještě vůbec nebo nemá s tím žádné zkušenosti. A vypadá to, že tady nemáme nikoho, kdo by se to dělal jakoby jako svoje hlavní zaměření. A to v zásadě odpovídá tomu, na koho je ten dnešní seminář cílený. Spíš se budeme snažit o tom bavit od základu, než že bychom to řešili detailně v
A to znamená, možná pro někoho, kdo to řeší denně, by to ani nebylo tolik zajímavé. Moc děkuju za zahlasování. A ještě otázka. Co byste si primárně chtěli z tohoto webináře odnést, pokud máte představu, co by to mohlo být, cokoliv vás napadne? Tak začínají se nám tu objevovat odpovědi. Máme tady objasnění terminologie, určitě velmi rád. Pokud by tam byla ještě nějaká terminologie, kterou v průběhu semináře nezmíním, určitě potom v rámci dotazů se ptejte, cokoliv další nové informace, tak doufejme, to se snad splní. Nové informace a praktické příklady se snažit. A základní znalosti obecně se zorientovat, určitě. Na co si dávat pozor v přípravě, pokládám, to bude u projektových návrhů, toho se taky určitě dotkneme. Příklady využití v praxi, praktické typy, vhled do problematiky, přehled o ochraně všeobního vlastnictví, jasně, to je ta první část, do které se pustíme, základ, cokoliv z této problematiky, nové informace, co si pohlídá ve smlouvách, tady ještě vidím. Tak tech transfer informace. Tak toho technologického transferu se možná tolik nedotkneme, ale pokud zbyde čas, určitě můžeme například v rámci otázek i tohle téma se dotknout. Já se přiznám, že nejsem někdo, kdo by se primárně zaobýval technologickým transferem, ale samozřejmě i ten horizont Evropa nějakým způsobem vyžaduje nějaké využití těch výsledků, s čímž ten technologický transfer velmi úzce souvisí. Takže děkuju za to. Myslím si, že to krásně ladí s tím, co máme dneska na programu. Tak se do toho pojďme pustit. Takže ta první část je ten úvod do problematiky duševního vlastnictví. Projdeme si to celé. A potom bychom si dali krátkou přestávku. Takže duševní vlastnictví. Proč je pro nás vůbec důležité? Je pro nás důležité, protože se setkáváme s řadou věcí, které se jaksi vymykají tomu běžnému materiálnímu charakteru věcí, se kterýma jsme se potýkáme obchodně, komerčně, běžně nebo dříve. A dnes už spousta těch statků nejsou hmotné, ale jsou nehmotné. A aby nějakým způsobem fungovaly ty tržní síly a ta vůbec komerční motivace všech možných subjektů realizovat, poskytovat ty nehmotné statky, tak musí tady být nějaký systém, který je chrání a který umožňuje je zpeněžit, umožňuje tomu, kdo s nimi přijde, kdo toho vloží to úsilí a nějakým způsobem z toho profitovat. Ještě drobná poznámka, pardon. Máme tady nějaké stavební práce před budovou, tak doufám, že to nebude moc rušit. Kdyby to bylo nějaké neúnosné, tak prosím dejte vědět a já se pokusím něco s tím dělat, i když nevím co, ale určitě bych se nad tím zamyslel, pokud byste kvůli tomu neslyšeli nebo špatně slyšeli. Tak zpátky tedy. Tomuto. Takže ochrana duševního vlastnictví, jak jsem se snažil nastínit, je důležitá pro to, aby vůbec vznikaly nějaké inovace a byla odměňována ta kreativita a to úsilí těch, kteří s inovacemi přicházejí. Určitě to známe, že za komunistického režimu přece jenom ta kreativita a ty inovace trošku stagnovaly, protože ten prospěch toho jednotlivce, který s tím přišel, byl omezený, takže aby to nějakým způsobem fungovalo a byly tam ty správné iniciativy, potřebujeme nějaký systém, který tu odměnu umožní. A jak to funguje? Ten základní princip je takový, že stát říká, tady jsou pravidla a pokud vy přijdete s něčím, co v rámci těchto pravidel nějakým způsobem
vznikne nebo budete chránit, tak já vám říkám, že máte k tomu monopol, řekněme obecně, a patří to vám, vy z toho můžete profitovat, můžete to ostatním prodávat. A za to chci třeba, abyste mi tady v patentové přihlášce popsali všechno, jak to funguje. A tím vlastně ta společnost profituje z toho, že ten vynálezce to netají, nenechá si to pro sebe, všichni se o tom vlastně dozví a všichni vlastně ví, jak to funguje do značné míry, ale za to, že to používají, platí třeba licenční poplatek a potom, když ten třeba, protože o tom se budeme bavit, právo duševního vlastnictví často je časově omezené, tak když ten čas ochrany vyprší, tak celá společnost už z toho může i bezplatně profitovat, může to používat a je s tím celá obeznámena. Takže je tam něco, co dostává ten, kdo s tím, s tou inovací přichází, za to, že to poskytne vlastně celé společnosti. Takže je to taková oboustranně výhodná transakce, můžeme říct. A já tady budu pracovat s termínem IPR, nebo často asi budete vídat. A to vychází z anglického Intellectual Property Rights, co znamená práva duševního vlastnictví. A takže to je ten termín IPR, jste znali. Někdy se setkáte jen s termínem IP, jenom Intellectual Property, tím se myslí v zásadě to stejné, tedy práva duševního vlastnictví. A nejzákladnější rozdělení, které se používá u práva duševního vlastnictví, je na to duševní vlastnictví, které je třeba registrovat, abyste získali nějakou ochranu. Vidíte v té světlemodré kategorii, pardon, v té fialové, je třeba registrovat patent, abyste nějakou ochranu ke svému vynálezu dostali. Znamená, to, že já vytvořím vynález, ještě neznamená, že to právo duševního vlastnictví němu mám, protože k vynálezům jsou to právě ta práva duševního vlastnictví, která je třeba registrovat, tak já musím absolvovat tu právem předepsanou proceduru a až poté, co ji splním, tak mám tu ochranu toho mého duševního vlastnictví. Takže to je jedna skupina, která vyžaduje právě nějaké procedurální kroky, abyste tu ochranu získali. Zpravidla je to teda nějaká registrace, podání přihlášky, splněním těch požadavků, zaplacením poplatku a potom, co to celý ten proces projdu, získávám tu ochranu. Část duševního vlastnictví ale je chráněna jednodušším způsobem a to bez jakýchkoliv formálních úkonů, teda není třeba je registrovat. Vidíme, že tam patří autorské právo, tady nahoře, a práva k němu příbuzná nebo blízká, třeba k databázím a podobně. Budeme se o tom podrobněji bavit, ale je dobré si uvědomit tady to rozlišení, že něco musím já přihlásit, registrovat, podniknout ty kroky, splnit spoustu požadavků, zaplatit poplatek a něco, zejména teda autorské právo, vzniká samo, řekneme si, k jakému okamžiku, z jakých podmínek a nemusím dělat nic dalšího, ta ochrana je tam automatická. Pak ta poslední skupina, kterou tady vidíte, ještě něco, o čem mluvíme jako soft IP, tedy nějaké měkké duševní vlastnictví. A to je takové specifické, dneska se toho nebudeme dotýkat tolik do podrobností, protože je to hodně komplexní problematika, která už je právě pro někoho se v tom pohybuje víc a už má nějaký základ a snaží se získat nějaké pokročilejší know-how, tak sem patří, řadí se sem v základu obchodní tajemství, tedy něco, co má hodnotu třeba v biznesu a vy nějakým způsobem to tajíte, nemáte k tomu třeba, řekněme, tu ochranu patentovou nebo autorskoprávní, ale máte to uvnitř ve své firmě a nějakým způsobem máte nastavené procedury, že se to nemá zveřejňovat a právo nějakým způsobem chrání to obchodní tajemství proti jeho šíření. Ale je to specifický institut, o kterém se dneska nebudeme to vypavit. Podobně know-how můžete tajit už pouze tím, že je nezveřejníte, necháte si to pro sebe a zmíníme pár příkladů později.
Takže o tom mluvíme jako o soft IP. Tak a teď už se pustíme do těch jednotlivých druhů, které jste viděli tady v přehledu. Takže začneme autorským právem. Jak už tam bylo řečeno, tak autorské právo je právě jedním z těch druhů duševního vlastnictví, který získává ochranu automaticky, není třeba dalších kroků a často vidíte zejména v americké kultuře nebo anglosaské právní kultuře tady to C-čko, což znamená, nebo je, má značit, že jde o copyrighted nebo autorskoprávně chráněný obsah. Takže možná pro někoho je tady to bude nové, že tohle C-čko vlastně znamená, že někdo tvrdí, že to je jeho autorské dílo je chráněno autorským právem. Ale jak jsem říkal, autorské právo je automatické, to znamená, tohle C-čko si tam uvádět aspoň v naší evropské právní kultuře nemusíte, a přesto ta ochrana tam je. Takhle někdo, když chce dát najevo, že tam jsou nějaká omezení spojená s tím dílem, tak samozřejmě může, ale není to vyžadováno. Jenom pro úvod, pro představu, co všechno spadne pod autorské právo, tak můžete si představit hudbu, můžete si představit literaturu, film, dokonce pro někoho možná překvapivě i software, který historicky se zaradil tedy pod autorské právo, protože jde o psaný kód a proto se na něho hledí jako na autorské dílo. Takže tady je takovýhle přehled. Může to být tedy literární nebo jiné umělecké dílo, může to být vědecké dílo, počítačový program, ale i třeba fotografie. Ty požadavky, aby něco bylo autorským dílem a bylo jako autorské dílo chráněno, stanovuje autorský zákon a ten říká, že musí jít o jedinečný výsledek tvůrčí činnosti, který je zachycen v objektivně vnímatelné podobě. To znamená, že ta ochrana vzniká sama, když jsou splněny tyhle dvě podmínky. To zachycení v objektivně vnímatelné podobě je důležité proto, abychom si uvědomili, že není chráněna ta myšlenka, dokud vlastně není nějak zachycena v tom reálném světě. Protože pak by bylo velmi těžké říct, že někdo byl autorem a prokázat to, když to bylo teprve vlastně pouze myšlenka v jeho hlavě. To znamená, když například mám nápad na literární povídku, tak dokud je v mojí hlavě, nejde o autorské dílo chráněné, ale jakmile ji napíšu, uložím do souboru, je to zachyceno ve vnímatelné podobě, v objektivně vnímatelné podobě, tak tehdy ta ochrana vznikla. Proč je tady v druhé části tohoto slajdu zvlášť počítačový program a fotografie s vlastním rámečkem na ty požadavky? Je proto, že přece jenom u počítačového programu a fotografie ten charakter je trošku jiný a ten požadavek na jedinečný výsledek tvůrčí činnosti by tam velmi často nemusel být splněn. A proto je tady trošku tenhle požadavek činěn méně přísný a zní, že to musí být původní dílo. To znamená, například, když si představíme fotografii, tak že jo, může přijít 10 lidí okolo nějaké sochy a všichni začnou fotit. A asi málo z těch fotek, pokud nepůjde o někoho hodně kreativního, kdo to bude dělat nějakým specifickým způsobem, bude úplně jedinečným výsledkem tvůrčí činnosti. Ta jedinečnost zas tak silná tam nebude, protože budeme fotit stejnou věc prakticky ze stejného místa za velmi stejných podmínek. Takže nebude to jedinečné, ale pořád to bude původní. A proto u fotografie a u počítačového programu stačí, že to ten autor vytvořil sám, a že nevzal něco cizího. A je to tedy jeho původní dílo a je zachyceno v té objektivně vnímatelné podobě. To znamená, že ten počítačový kód je napsán, uložen, že ta fotografie je exponovaná a uložená v tom přístroji, případně teda na analogovém filmu. Takže to je jenom ten rozdíl v těch požadavcích u uměleckých děl a u počítačových programů fotografií, což jsou všechno autorská díla.
Jak jsem říkal, není chráněna myšlenka, ale je chráněno to její vyjádření, to, jak je zachycena v té objektivně vnímatelné podobě. A ještě jednou, dokud je to teda myšlenka pouze v mojí hlavě, byť je to přesně to stejné, co například napíšu na ten papír, ta ochrana tam není a potom, co to napíšu, ta ochrana tam je. Jak už jsem se naznačoval, tak duševní vlastnictví je chráněno časově omezeně. A u autorského práva ta ochrana je dost štědrá, bych řekl. Trvá od vzniku díla, tedy od splnění těch podmínek, o kterých jsme se bavili, zachycení objektivně vnímatelné podoby. A po celý život autora a ještě 70 let po jeho smrti. To znamená, že může jít o velmi, velmi dlouhé období, což je u duševního, práva duševního vlastnictví spíše méně obvyklé, takže u autorského práva je to časově štědré. A po uplynutí 70 let od smrti autora, už tam žádná ochrana není a kdokoliv chce, může to dílo používat, už je součástí takzvané public domain, tedy veřejně přístupné i pro komerční využití a ty majetková práva k tomu dílu už zanikly. Samozřejmě vás může napadnout otázka, tedy k čemu je to autorské právo 70 let po smrti autora, tomu autorovi, když je mrtvý, ale samozřejmě ty práva, která můžou přijít na dědice, přecházejí na dědice a všechny ty příjmy, například z licencí, získávají i dědicové. Například drobná zajímavost, Beatles, byť většina z nich, nebo velká část už nežije, tak teďkom jejich díla vydělávají více, než je to jejich života, i v době je největší koncertní slávy, takže pro jejich dědice je určitě skvělé, že ta ochrana ještě trvá. U autorského práva je specifické to, že musíme rozlišovat ty práva toho autora, která jsou osobnostní a která jsou majetková. Myslím, že ty majetková si představíte velmi snadno. To znamená, napíšu knihu a chci ji publikovat, publikuju ji jakýmkoliv způsobem sám nebo tomu s někoho najmu a chci získávat ty peníze, které nebo část peněz z prodeje té knihy, nebo peníze za to, že někoho nechám tu knihu publikovat, za to, že poslouchá moji audioknihu. To znamená, buď to můžete prodat jednorázově licenci k tomu svému dílu a zpeněžit to, anebo v průběhu času postupně poskytovat různé licence a finančně z toho profitovat. Takže to je základ těch majetkových práv. A osobnostní práva zahrnují právo autora jednak, aby vždy byl uváděn jako autor. To znamená, mluvíme tady o tom právu osobovat si to autorství. A potom je tam řada dalších práv, které například dávají tomu autorovi nějakou kontrolu nad tím, aby to jeho dílo zůstalo v nějaké míře integrity a pardon, tak nějaká drobná technická záležitost, mluvám se. No, pardon. Ta osobnostní práva jsou tedy práva, aby byl uváděn vždy jako autor. To znamená, musí tam být uváděn i potom, co vlastně ty majetková práva převedeme do jiného. Právo, aby to dílo nebylo měněno bez jeho souhlasu, pokud tam není nějaká jiná domluva už. To je ten základ a tyhle práva vždy zůstanou tomu autorovi, a i když se ty majetková práva například převedou na dědice nebo na někoho dalšího. Takže
rozlišení osobnostních a majetkových práv. A to bylo tedy autorské právo. Přesuneme se k patentu. To je něco, o čem jste určitě slyšeli. A jak jsme si ukazovali na začátku, patent patří do té skupiny duševního vlastnictví, která funguje na principu registrace. Tedy ochranu získáváte až poté, co podáte patentovou přihlášku, dojde k registraci, celému tomu procesu registrace toho patentu. A poté, co ten patent získáte, máte tu ochranu, byť si ukážeme, že časově je to od toho data podání přihlášky. Takže podstatou patentu je, že vynálezce získává exkluzivní právo ke svému vynálezu a bez tedy souhlasu vynálezce potom nemůže nikdo jiný tento patent využívat. Stejně jako u autorského práva, aby něco bylo autorským dílem, bylo tak chráněno, musí splňovat i u patentu ten vynález nějaké požadavky. Základní podmínky jsou novost, to znamená, musí jít o nové technické řešení, které je poprvé zveřejněno až v patentové přihlášce. To může být někdy relevantní i v těch výzkumných projektech, například Horizontu Evropa, kdy pravidla toho dotačního programu po vás chtějí, abyste svoje výsledky zveřejňovali. A tady byste se mohli dostat do střetu s tím, že to potřebujete zveřejnit nejprve v té patentové přihlášce, aby právě zůstal zachován tady ta charakteristika novosti toho vašeho technického řešení. Samozřejmě ty pravidla jsou nastaveny tak, že pokud tam máte takovýhle zájem na tom to například patentovat a proto to nezveřejnit, tak můžete s tím, s tou komunikací a diseminací toho vašeho výsledku počkat až poté, co podáte patentovou přihlášku. Takže má to samozřejmě, reflektuje to i ty požadavky. Dále musí jít o výsledek vynálezecké činnosti. To je docela abstraktní, ale v zásadě s tím zatím představíme to, že jde o něco, co je opravdu pokročilé, co není schopen vytvořit běžný technicky zdatný člověk v daném oboru. Je to nad rámec odborné znalosti v daném oboru. To znamená, je to něco opravdu s vysokým standardem pro tu vynálezeckou činnost. A posledním požadavkem je průmyslová využitelnost. To znamená, pokud je to něco, co je sice nové a sice to vytvořil vynálezce v rámci vynálezecké činnosti, ale není to nějak možné použít průmyslu nebo biznesu, tak to není možné patentovat. A zase tady máme ten časový aspekt patentu také. Patent se registruje na 5 let a poté je možné prodlužovat obecně až na maximální dobu 20 let. Existují nějaké výjimky, třeba u léčiv, kde ty náklady na vlastně vytvoření nového léčiva a klinické studie jsou opravdu velké, takže v některých zemích je možné třeba ten patent na léčivo získat až na 25 let. Ale je to spojeno s nutností platit udržovací poplatky, to znamená, když registruji ten patent, zaplatím poplatek jednou a potom, když po těch 5 letech ho chci prodloužit, platím znovu poplatky a patenty tedy patří k tomu duševnímu vlastnictví nebo k tomu způsobu ochrany duševního vlastnictví, který je docela nákladný. A proto je třeba zvažovat i ten aspekt, zda to dává finanční smysl, chrání to právě patentem, anebo zvolím nějakou jinou variantu. S patentem se pojí i otázka teritoriality, která, jak vidíte dál, u těch registrovaných práv duševního vlastnictví platí obecně všude. To znamená, pokud já například u Úřadu průmyslového vlastnictví v České republice podám patentovou přihlášku,
na patent pro Českou republiku a někdo začne stejný vynález používat nebo vyrábět, prodávat například v Německu, tak tím, že je to mimo území, pro které já jsem získal ochranu, které bych získal jen pro Českou republiku, tak on nenarušuje ta moje práva z toho patentu. To znamená, funguje tam princip teritoriality. Získáváte ochranu jenom pro to území, pro které si o to žádáte. Proto rozlišujeme národní patenty, například český patent, ale každá vlastně země má svůj patentový úřad a svůj právní systém, který umožňuje zažádat o patent pro tu její zemi. A právě proto, aby to nebylo takhle úplně roztříštěné, tak je zde řada iniciativ, jak vytvořit unifikovaný systém nebo zjednodušený systém, jakým žádat o ochranu ve více státech najednou. Zatím zde není ten systém úplně unifikovaný, ale máme zde možnost zažádat o takzvaný evropský patent, který ale není jedním patentem pro celou Evropu, ale je na tom principu, že po podání té přihlášky máte zajištěno právo přednosti, to znamená, že ten váš patent potom, když si podáte přihlášku po té Evropské unii, má zachováno tu platnost už od doby, kdy získáte tu ochranu obecnou. V zásadě tedy získáváte ranec patentů v Evropské unii, ne jeden evropský patent. A to stejné platí o mezinárodním patentu podle takzvané PCT, mezinárodní smlouvy. Takže myslím si, že pro vás stačí vědět o tom, že je zde princip teritoriality a že jsou zde způsoby, jak zjednodušeně získat tu ochranu pro větší území, ale není zde zatím systém, který by vám umožňoval získat jeden patent například pro celou Evropu nebo pro ještě větší území. S tou teritorialitou se pojí i otázka samozřejmě nákladů. Čím větší území chcete pokrýt svou patentovou ochranou, tím větší jsou s tím spojeny zpravidla náklady, protože platíte poplatky vlastně za více těch jednotlivých patentů. To znamená, ta otázka potom, jak, na jakém trhu chcete váš vynález peněžovat, je dost relevantní pro to, jakou ochranu a jaké náklady s tím budete mít. Patentů je do nějaké míry podobný užitný vzor. Užitný vzor opět chrání technické řešení, stejně jako i vynález je technické řešení, které je chráněno patentem. A opět funguje na principu registrace, to znamená, musím podat přihlášku a získat ten užitný vzor. Rozdíl základní je, že tam není tak vysoký standard pro to, jak moc inovativní musí být to moje technické řešení. To znamená, tady rychle překliknu zpátky k patentu, musí to být výsledek vynálezecké činnosti, zatímco užitný vzor, ten opět je to trošku abstraktní, ale ta podmínka zní, že stačí, když přesahuje rámec pouhé odborné dovednosti. Možná cítíte, že ten standard je trošku nižší, možná ne, ale je tomu tak, stačí, aby to technické řešení bylo neúplně zjevné, ale přesahovalo rámec pouhé odborné dovednosti. Opět je tam ten požadavek na průmyslovou využitelnost. Že ten nižší standard pro tu inovativnost je trošku vykoupen kratší dobou platnosti a ta je pouze 4 roky v základu a možnosti prodloužit 2x o 3 roky. Výhoda je, že ty náklady s užitným vzorem jsou trošku nižší. To znamená, pokud máte nějaké technické řešení, které nemá ten komerční potenciál zas tak velký, aby se vám třeba vyplatilo je patentovat, nebo máte o tom pochybnosti, je možné uvažovat o užitném vzoru, který je méně nákladný, je tam nižší standard trošku pro to technické řešení, ale za to získáváte kratší ochranu. Tak, teď se od technických řešení přesouváme
k označení. Ochranná známka je pojem, který jste asi slyšeli, ale je to taky pro obecnou veřejnost takový abstraktní. Ochranná známka je zase registrované nebo duševní vlastnictví, které získáte na základě principu registrace a chrání nějaké označení vašich služeb nebo výsledků. Klasický příklad, logo Coca-Cola je ochrannou známkou, jde to o označení jejich výrobků, tedy toho nápoje, které si zaregistrovali a chrání ho. Občas zase vidíte v anglosaské kultuře, je časté dávat k tomu tady to R-ko, co znamená registered nebo registered trademark, což znamená, že to je ochranná známka. Opět zde není povinnost něco takového dělat, aby ta ochrana platila. Tu ochranu máte i bez toho, aby tohle tam bylo uvedeno. Opět jsou zde samozřejmě podmínky. To označení, které má být takto chráněno, musí mít rozlišovací způsobilost. To znamená, musí jít o něco dost odlišného od toho, co člověk vidí v běžném světě, aby to odlišilo právě ty vaše výrobky a služby. Musí to být jasně vyjádřeno, to znamená, musí to být opět zachyceno v nějaké objektivní podobě, aby se to mohlo právě zveřejnit v rejstříku ochrany známek, to znamená, vy to dáte na vaši přihlášku, zveřejní se to v tom rejstříku v té stejné podobě. A pak je tam celá řada dalších podmínek, můžeme zmínit jenom několik z nich, těch obecnějších. Ta ochranná známka například nesmí být v rozporu s dobrými mravy, nesmí být něčím, co se používá v běžném jazyce nebo v zavedených obchodních zvyklostech pro označení daného výrobku nebo služby. To znamená, nemůžu si například registrovat ochrannou známku na slovo jablko, protože je to obecné a používá se to v běžném jazyce pro označení nějakých výrobků, ale kdybych si to nějakým způsobem dost odlišil, bylo by to jablko, já nevím, nějaká odrůda je gala, tak to už je dostatečně odlišné od těch běžných. Má to rozlišovací schopnost a slovo gala jsem schopen vyjádřit v tom rejstříku velmi jednoduše. Takže to jsou ty základní podmínky. Doba platnosti je 10 let po základním podání té přihlášky, ale je možné to prodlužovat bez omezení. Jo, ukazoval jsem ochranu známku Coca-Cola. Jistě víte, že Coca-Cola už je s námi určitě více než 100 let a přesto pořád nemůžete používat název nebo to označení Coca-Cola bez omezení, protože ochranné známky právě je možné prodlužovat do nekonečna. Ochranné známky nejsou tak nákladné, ale přesto s každým prodloužením je třeba platit nějaký poplatek. Opět i zde funguje ten princip teritoriality a to znamená, jsou zde národní ochranné známky. Co se podařilo na poli Evropské unie je udělat jednotnou ochrannou známku unijní. To znamená, je to odlišné od té situace, o které jsme se bavili například o patentu, že je tam sice nějaký systém, který nám umožňuje tu ochranu žádat jedním způsobem pro Evropu, ale získáváte vlastně jednotlivé patenty pro ty jednotlivé země a není to vlastně jeden evropský patent, jak bychom si to představili, tak u ochranných známek se podařilo dělat unijní ochranou známku, to znamená, podáte jednu přihlášku a získáte jednu ochranou známku pro celé území Evropské unie. To se používá velmi často, protože ty náklady na tu unijní ochranou známku nejsou tak vysoké, třeba v porovnání s tím, co stojí ochranná známka pro Českou republiku. A pak existuje i mezinárodní systém samozřejmě ale ten je opět funguje tím způsobem, jak jsem to popisoval u patentů, že sice zde je jednotný systém, který vám trochu zjednoduší ty administrativní kroky, ale získáváte potom ty ochranné známky zvlášť. Můžete například
přes ten mezinárodní systém získat právě tu unijní, můžete získat ochranu známku v Číně, ve Spojených státech, a ty potom jsou zvlášť. Není teda jedna mezinárodní celosvětová ochranná známka. Takže ochrannou známku jsme probrali, určitě se k ní hodně dostaneme i v těch příkladech, takže nebojte se, že bychom ji takhle proletěli rychle, stejně jako všechno před tím praktickým příkladem se dostaneme za chvíli, společně pro všechny ty věci, které jsme probrali. Průmyslový vzor. Tady trošku upozorňuji na to, že často se plete užitný vzor, o kterém jsme mluvili, který je pro technické řešení, trošku je podobný patentu, užitný vzor. A průmyslový vzor, o kterém se budeme bavit teď, který chrání vzhled výrobku. To znamená ne technické řešení, ale tu estetiku, to, jak ten design toho výrobku je navržen. Může to být vzhled celého výrobku nebo jeho části. Například tady máme ukázaný starý iPod, ve své době to byla novinka, vypadalo to jinak než cokoliv jiného, a byl k tomu udělán průmyslový vzor na to, aby někdo nevyráběl přehrávač, který vypadá stejně. Takže průmyslový vzor chrání vzhled a musí ten vzhled být nový a individuální, tedy odlišovat ten výrobek od ostatních výrobků, které jsou na trhu. Opět časově omezená platnost. Průmyslový vzor můžete získat přihláškou na 5 let a prodlužovat až 5x. Stejně jako už jsem o tom mluvil u ostatních, tak opět i zde platí teritorialita a opět i zde můžete využít těch systémů na unijní nebo mezinárodní úrovni, abyste získali tu ochranu širší. Takže to jsme prošli v rámci toho, jak do detailu, kterého jsme schopni docílit v tom dnešním semináři, ty základní instituty ochrany duševního vlastnictví. Tady jenom krátký přehled, abychom se na to podívali. To znamená, když máte duševní vlastnictví, tak má nějaký druh. Buď je to technické řešení, nebo je to označení, nebo je to vzhled výrobku, nebo estetické řešení, je to dílo, nebo jsou to nějaké vědomosti. A tady vidíte, jakým způsobem můžete ten daný druh toho duševního vlastnictví chránit. To znamená, jaké právo duševního vlastnictví k tomu můžete získat. Můžete k technickému řešení získat buď patent, nebo užitný vzor, o těch jsme mluvili. A velmi specifické ještě je topografie polovodičových výrobků, což se týká elektroniky na těch plochých tištěných deskách polovodičových nebo na čipech, takže to je specifické, ale funguje to podobně jako patent užitný vzor, jenom pro specifický druh výrobků. U označení mluvili jsme o ochranné známce, tedy pro nějaké označení, které já si vymyslím pro svoje výrobky a služby nebo pro svoji firmu, která pak dělá ty výrobky a služby, například teda logo Coca-Cola. A ještě něco, o čem jsme nemluvili, označení původu nebo chráněné zeměpisné označení, což pro vás v vědeckých projektech nebude tak relevantní, ale jenom ve zkratce, pokud máme například olomoucké tvarůžky, tak to označení původu nebo chráněné zeměpisné označení právě říká o tom, co je uděleno, že se tak můžou nazývat právě jenom tvarůžky vytvořené v oblasti třeba Olomouc a ne vytvořené jinde. Proto například máme u nás sekt, tedy šumivé víno, které se snaží přiblížit šampaňskému, ale nemůže se nazývat šampaňské, protože šampaňské je pouze šumivé víno vytvořené, vyrobené v oblasti Šampaň ve Francii, protože právě existuje chráněné zeměpisné označení pro šampaňské. Estetické řešení nebo vzhled výrobku, mluvili jsme o průmyslovém vzoru, mluvili jsme o autorském právu k
literárním, vědeckým a jiným dílům, anebo fotografiím a softwaru. A zmiňoval jsem v tom přehledu na začátku i to soft IP, obchodní tajemství nebo know-how k nějakým technickým nebo obchodním vědomostem. Takže jenom takový přehled pro ucelení toho, o čem jsme mluvili. Takže teď máme za sebou vlastně tu část, kdy jsme si prošli ty jednotlivé instituty, respektive úplný základ k nim a jejich výběr, který si myslím, že pro lidi, kteří se v tom moc nepohybují, je nejužitečnější, proto abyste získali nějaký přehled. A teď bych vás poprosil, zase bychom se vrátili na Slido, kde bychom si procvičili a prošli příklady toho, jak to vypadá v praxi, co je chráněno kterým způsobem. Takže poprosím vás opět na Slido a jdeme se podívat na ty příklady. Vždycky vám ukážu obrázek a poprosím vás o to, abyste hlasovali, který institut ochrany z těch, o kterých jsme mluvili, si myslíte, že v tomhle případě připadá v úvahu. Samozřejmě na ty obrázky je možné dívat se z různých úhlů pohledu, tak nebojte se, může tam být samozřejmě víc těch správných řešení s pohledem na to, jak se na to díváte. Tak vidím, že hlasujete, prosím ještě chviličku, jsme dali šanci všem. Takže jak si myslíte, že by mohlo být chráněno to, co je stvárněno zde? Aha, máme tady převážné většině hlasy pro autorské právo. Ano, ten obrázek stvárňuje, jednak je to obrázek vytvořený nějakým umělcem, nějaký fotografií, tak. Tenhle obrázek je autorské dílo sám o sobě a je chráněn právě autorským právem. Nebo někdo se mohl zatím představovat ten film, ke kterému je to vlastně plakát, řekněme, tak ten film samozřejmě je taky autorským dílem. Někdo si mohl už hned představit Marvel zatím, to filmové studio, a možná proto tady někdo hlasoval pro ochrannou známku, že hned jsem to spojil s tou značkou toho studia. Samozřejmě Marvel určitě je registrovaná ochranná známka, ale tady na tom obrázku úplně není zobrazená. A průmyslový vzor je určen pro ochranu vzhledu výrobku nebo jeho částí a ten zde úvahu asi nepřipadá. Takže první příklad, pojďme se přesunout na další. Jaký institut ochrany byste zkusili použít s tím, co je vyobrazeno zde? Dáme si ještě chviličku, nebojte se hlasovat. Vím, je to takové neurčité zadání, ale právě proto zhrnu to, jak si myslím, co vás mohlo všechno napadat a jaká ochrana by se s tím dala spojit s tím, co vás mohlo napadat. Tak výborně, máme relativně dost hlasů, tak se pojďme podívat. A máme tady ochranná známka. A ochranná známka je ochrana označení výrobku nebo služeb. A tady na tom obrázku přímo žádné označení nemáme. Kdyby tady bylo například staropramen nebo kozel, název toho pivovaru, tak ten by byl chráněn jako ochranná známka. Zrovna tady na tom nic takového vyobrazeného nemáme, ale určitě jste na to mysleli u toho hlasování. Autorské právo, ano, opět. Tady tohle produktovou fotografii někdo vyfotil, ve studiu nachystal scénu, nasvítil, vyfotil a ta fotka je teda chráněna autorským právem samozřejmě.
Máme zde zmíněný patent a užitný vzor, které chrání technické řešení. Určitě s vařením piva je spojena spousta technických procesů a určitě některé z nich jsou chráněny i patenty, nebo byly chráněny patenty, než tyto vypršely. Takže samozřejmě i tohle je správný směr myšlení. A průmyslový vzor, jak jsme si říkali, chrání vzhled výrobků. Ano, i ten připadá v úvahu například u sklenic. Ale musí ta sklenice být dostatečně odlišná na to, aby nějaký běžný spotřebitel rozpoznal ten výrobek. A to znamená určitě i průmyslový vzor připadá v úvahu. Takže výborně, přemýšlíte nad tím. Skvěle. Pojďme dál. Máme tady název nějakého článku vědeckého. Jaké instituty ochrany vás napadají? Výborně, hlasy nám přibývají. Tady si myslím, že... Pardon, zase jsem to překlikl. A většina z vás hlasovala pro autorské právo. Ano, samozřejmě odborné články jsou chráněny autorským právem. Máme tady zmíněn patent. Tak je samozřejmě možné, že je zde popsán... Pardon. Že v tom článku je popsáno proces, který splňuje požadavky na to, aby to bylo technické řešení, které je patentovatelné. To samozřejmě možné je, že to tam je popsáno. Samozřejmě opět mě napadá, zmíním to, co jsem říkal předtím. Pokud by takovýhle vědecký článek vyšel předtím, než podáte patentovou přihlášku, ztrácí to technické řešení charakter novosti, což je jeden z těch požadavků pro získání patentu, a patent nezískáte. Není to pouze teoretický případ, tohle se občas stane. To znamená, pozor. Výborně, to jste zvládli. Bez problému. Co Toblerone? Prosím, zahlasujte. Co vás napadá? Tak, podíváme se, jak jste hlasovali. Většina z vás hlasovala pro ochrannou známku, ano, velmi dobře. Máme tam vyobrazený ten nápis nějakým způsobem a v souvislosti s výrobou čokolády nebo sladkostí určitě je chráněn jako ochranná známka. Potom zde máme uveden průmyslový vzor, tedy ten způsob ochrany vzhledu výrobku. A určitě všichni víme, že Toblerone má ten trojúhelníkový obal, který je velmi charakteristický pro to, takže určitě průmyslový vzor je také dobrá možnost. A máme zde zmíněn i užitný vzor a to předpokládám je něco, s čím se potýkám i já, že průmyslový vzor a užitný vzor se hodně snadno zaměňují. Takže užitný vzor je pro technické řešení a to myslím zde úplně primárně v úvahu nepřipadá. Teď trochu něco jiného. Tady máme nový obrázek a zase vás poprosím o to, abyste nad tím kratičce zamysleli, co vás napadá, podle toho hlasovali.
Tak výborně, pojďme se na to podívat. A většina hlasovala pro autorské právo. Určitě tady v souvislosti s tímhle obrázkem jednak někomu může napadnout ta fotografie, která tam je, určitě chráněna autorským právem. To logo někdo vytvořil, nějaký grafický designer, a je chráněno autorským právem. A samozřejmě i software, o tom jsem mluvil, jako psaní zdrojový kód, je chráněn taky autorskoprávně. Takže velmi správně. Potom tady máme ochranu známku určitě. Určitě Microsoft si registroval ochranu známku pro Windows, pro to grafické stvárnění. Takže velmi správně patent. A taky určitě připadá úvahu, patentování softwaru je velmi specifická problematika a není to vůbec snadné patentovat software, protože se tam těžko prokazuje ta průmyslová využitelnost a vlastně to související. Takže někdy patentování softwaru právě vázne na tady tom aspektu, ale určitě to může připadat v úvahu. Tak průmyslový vzor, zase předpokládám záměna s užitným vzorem, takže vzhled výrobků a výrobků se myslí fyzický výrobku, tak zde chráněn nebude užitný vzor, ochrana nějakého technického řešení, podobně jako jsem o to tady zmiňoval. Podobně jako jsem měl o patentu, může to být trošku problematické, ale v úvahu tak může připadat. Tak ještě dáme několik příkladů. A potom si dáme přestávku. Takže ještě vás poprosím hlasovat. Jaký institut ochrany byste zvolili tady? Tak výborně, máme tady knížku, takže jasná volba je autorská ochrana, autorskoprávní ochrana literárního díla, případně samozřejmě i toho grafického díla, té malby, která je vepředu. Ochranná známka, značení Harry Potter. Značení výrobků služeb. Tak pro označení, a je možné, že někdo viděl ještě tady dole označení možná toho nakladatelství. Každopádně výrobky a služby tady primárně nemáme, takže spíše ta autorskoprávní ochrana. Trošku teď už nějaké zajímavosti nebo specifické záležitosti. Tady, pokud někde možná poznat z toho obrázku, tak máme vyfocenou nějakou látku vzorovanou. Jaký institut ochrany byste volili tady? Pojďme se podívat, jak na tím přemýšlíte. Máme tady průmyslový vzor a vidět, že možná už jste nějakým takovým příkladem, nějakou takovou rádovou zajímavostí se setkali, takže možná to zase tak velká zajímavost není. Ano, vzory na látkách můžou být chráněny právě průmyslovým vzorem. Takže velmi správně. A opět další obrázek. Tak. Pardon, to jsem klikl rychle, ale vím, že tady to zrovna je jednoduchá záležitost. Všichni určitě víme, že
Nobel si dynamit patentoval, zkrátil patent a z výnosů licenčních poplatků právě za z tohohle vynálezu patentovaného částečně je hrazena i ta finanční odměna spojená se získáním Nobelovy ceny, fungování vůbec udílení Nobelovy ceny. Takže velmi správně. Samozřejmě obrázek nějakým způsobem vznikl a je chráněn autorským právem. A máme trošku něco jiného, tak poprosím vás zase, abyste hlasovali. Pojďme se na to podívat. Ano, já jsem to jenom krátce zmínil, ale většina z vás se s tím možná už setkala, léčiva se chrání právě formou patentu. Takže určitě jste slyšeli i pojem generika, to jsou právě léčiva vyráběná poté, co skončí platnost toho patentu, jsme si říkali, obecně maximálně 20 let. Poté, co to skončí, je to volně přístupné všem a právě ve farmacii se na to všichni vrhnou a začnou vyrábět tu generickou variantu daného léčiva, která je potom na trhu dostupná za výrazně nižší cenu. Tak já možná něco málo přeskočím, abychom se posunuli dál. Pojďme se podívat tady na toto. Teď zase zkuste se zamyslet, co všechno připadá tady v úvahu. Výborně, hlasujete rychle, tak já se pojďme se na to podívat. Ochranná známka, jasně, Coca-Cola, ochranná známka jsme zmiňovali přímo na začátku, ale kromě toho samozřejmě tam máme tu skleněnou láhev, která je velmi typická pro Coca-Colu, každý myslím si ji pozná i bez toho nápisu, i bez toho obsahu, takže zde průmyslový vzor, velmi správně, ten samotný vzhled té láhve, jak vypadá, je chráněn. Autorské právo, asi zase fotografii k obrázku, ano. Takže to jsou ty řešení. A máme tady i hlas pro jiné, ano, určitě. Zrovna u Coca-Coly víme, že ten recept není chráněn žádným registrovaným způsobem, ale je chráněn tím, že Coca-Cola drží v tajnosti přesné složení. To znamená, toto je vlastně příklad toho soft IP, o které jsme mluvili, toho obchodního tajemství. To znamená, samozřejmě vždy připadá v úvahu i tato možnost ochrany. Tak. Další příklad, prosím, ještě hlasujme. A na obrázku máme 3D tiskárnu, tedy nějaký stroj technicky pokročilý, takže určitě správně uživete nad patenty a nad užitnými vzory, který chrání technické řešení. Průmyslový vzor chrání vzhled, ten bych zde vzhled výrobku, ten bych zde zase tolik neviděl. Autorskoprávní ochrana, ano, může být třeba ten 3D model, který někdo použil
k vytištění, být chráněn autorskoprávně, nebo zase ta fotografie samotná. Jenom pro zajímavost, to je 3D tiskárna od české firmy Pruša a její zakladatel veřejně říká to, že přestože oni jsou lídrem v této oblasti, jedním z lídrů, a tak patenty nevyužívají, protože jsou ta celý ten proces získání patentů je docela zdlouhavý a pomalý a celá ta oblast 3D tisku se technicky vyvíjí tak rychle, že vlastně ten patent vy získáte a může to trvat rok, klidně déle, tak v okamžiku, kdy ho získáte, už může celé to odvětví být posunuté trošku jiné a už to nemusí být zas tak užitečné technické řešení. To znamená, pro zajímavost, například zde Pruša patenty neřeší. Tady ještě trošku něco jiného. A už slibuju, už jsme na konci. Doufám. Co vás napadá zde, prosím? Prosím o hlasy. Tak, ano, máme zde různé hlasy. Máme tady hodně pro hlasů pro jiné. Ano, to je velmi správně. Hodně zde připadá v úvahu například to chráněné zeměpisné označení, o kterém jsem mluvil třeba v souvislosti se šampaňským původně. Například tyhle síry se rozšířily do světa z Francie a tam ty původní druhy, které se jmenují, je jich taky více, například Roquefort, tak jsou chráněny tímhle způsobem, to znamená, pokud stejný sír vyrobíte někde jinde, nemůžete jej nazývat stejně, protože je to chráněno, ten název, jenom pro výrobky, které jsou vyrobené v té dané oblasti. Ochranná známka, tak samozřejmě je možné si vytvořit název pro podobný sír, který potom chráním jako ochrannou známku. To je samozřejmě možné. Užitný vzor, tedy technické řešení nějaké v třeba způsobu výroby síra, taky teoreticky připadá v úvahu průmyslový vzor, který chrání vzhled výrobků, bych zde tolik neviděl. Patent, podobně jako jsem říkal u toho užitného vzoru, nějaké technické řešení v tom procesu výroby určitě existuje. Takže to jsme měli příklady, teď jenom na osvěžení pár znalostí. Myslím, že tady mám asi 3 a potom se si zajdeme na kafe v rámci přestávky. Takže asi nám nabíhají. Ještě mám na vteřinku, jak dlouho trvá autorskoprávní ochrana, respektive kdy vyprší. Můžeme se na to podívat. Správná odpověď je 70 let po smrti autora, takže velmi dlouhé. Jo, a to jste si pamatovali velmi dobře. Podmínky patentovatelnosti. Co není podmínkou patentovatelnosti? Tak, že hlasujete, děkuju. Ještě dáme vteřinku. A právě
správně jste volili obchodovatelnost, ta podmínkou není. Musí to být něco nového, musí být o výsledek vynálezecké činnosti a musí to technické řešení být průmyslově využitelné. Takže právě ty tři ostatní možnosti jsou ty základní podmínky pro to, aby bylo něco patentovatelné. A poslední otázka před přestávkou. Jaký druh ochranné známky neexistuje? Jsem vlastně to i nezmiňoval. Ochranné známky můžou být k textu, k obrázku, můžou být i k videu a podobně. Čemu nemůžou být zatím? Tady hlasujete v velkém počtu. Vím, že vás to trošku probralo, možná jak jsem zmiňoval tu přestávku, nebo trošku víc. A právě nejvíce z vás si myslí, že nemůže existovat ochrana známka Čichova. Ano, byly už i takové pokusy, to znamená zaregistrovat si tu specifickou vůni, například. Mám pocit, že zde byl případ, kdy někdo se snažil získat ochranu pro tenisové míčky s vůní čerstvě posečené trávy, asi nějakým spojením s Wimbledonem, ale Čichové ochranné známky zatím zde nemáme. Právě zde problém s tím, aby to bylo objektivně zachyceno a vnímatelné pro všechny. To znamená, pokud by někde v nějakém skladu na úřadu průmyslového vlastnictví měli nějaký vzorek, nějaké vůně, tak jednak to má omezenou trvanlivost a druhá, běžný člověk se k tomu nedostane. To znamená, je tam řada úskalí a Čichové ochranné známky nemáme. Tak, jak jsem slíbil, dáme se teď přestávku a potom se budeme dívat na to, jak duševní vlastnictví funguje v horizontu Evropa a jaká pravidla jsou tam proto stanovena. Tak dáme si 10 minut, já tady nastavím časový hru, abyste měli přehled, a to znamená 10.25 přibližně a se opět sejdeme zde a budeme pokračovat s tou další částí. Takže zatím děkuji za pozornost, za chvíli pokračujeme. Teď bychom se podívali tedy na to, jak duševní vlastnictví funguje zase z trochu jiného pohledu, a to z pohledu pravidel rámcového programu Horizont Evropa. Základem pro celou tuhle problematiku jsou pravidla, která najdete v grantové dohodě, tedy v té dohodě, kterou zavíráte s tím poskytovatelem, často s Evropskou komisí. Najdete je v článku 16 a najdete je také v příloze 5 té grantové dohody. Já o grantové dohodě budu mluvit i v té třetí části, kde se budeme bavit o smluvních vztazích, tak tam uvidíte, že ta struktura té grantové dohody znamená, že ty základní pravidla najdete v těch samotných článcích, zde v článku 16, a ty detailnější, podrobnější věci potom nesmíte zapomenout se podívat do přílohy 5, kde je to rozepsáno. Takže jsou tam ustanovení o IPR, což víme, co znamená, tedy o právě duševní vlastnictví, o takzvaném background, o výsledcích, results, přístupech a používání, tedy background a results. Tyto dva pojmy jsou vlastně základem pro problematiku duševního vlastnictví v horizontu Evropa a budeme se jim teď postupně věnovat. Takže background, neboli česky stávající znalosti, představuje jakákoliv data, know-how nebo informace, jakékoliv duševní vlastnictví, v jakékoliv formě, hmatatelné i nehmatatelné, který jeden z příjemců má už před začátkem projektu a který je potřeba pro to, aby se ten projekt realizoval. To znamená, bezkrátce dá se říct, že background je to, co do projektu vnášíte.
Můžete si představit například, že nějaký projekt začíná, ale vy už jste předtím dělali nějakou vědeckou práci, na základě které jste vytvořili, na základě které máte prostě databázi výsledků nějakých měření, a ta databáze se bude používat mimo jiné v tom projektu, který teď začínáte, tak protože jste to jednak vytvořili předtím a protože se to bude používat v tom projektu, který jste tak naplánovali, tak je to právě stávající znalost neboli background ve spojení s tímto projektem. Grantová dohoda vyžaduje, aby ohledně stávajících znalostí byla psaná dohoda mezi právě příjemci projektu. To znamená, vaše konsorcium je povinno mít písemné podobě dohodu o tom, jak ty stávající znalosti se budou používat a jaká jsou k tomu pravidla. Ta dohoda je do značné míry omezená tím, že grantová dohoda spoustu těch pravidel pro používání background stávající znalostí vymezuje sama. Od části se nemůžete odchýlit a od části se můžete odchýlit a část řešena není. To znamená, tam, kde grantová dohoda to stanoví pevně, tak tam už to řešit nemusíte a ani nemůžete jinak. Tam, kde řekne grantová dohoda, platí tohle, pokud si nedohodnete něco jiného, tak tam si můžete dohodnout něco jiného. A tam, kde to grantová dohoda neřeší vůbec, tak je to zcela na vás. Ale jste povinni mít písemnou smlouvu o stávajících znalostech, o tom background. Samozřejmě není to samostatná písemná dohoda, dává se to právě nejčastěji do konsorciální smlouvy, kde řešíte spoustu jiných věcí, ale musíte ji mít. Co se týče podmínek, za kterých vy vlastně můžete pracovat se stávajícími znalostmi někoho jiného z vašeho konsorcia, tak ty právě vycházejí obecně už z grantové dohody. A ta říká, že si musíte poskytnout mezi příjemci v tom konsorciu právě přístupová práva a pro účely využití realizace projektu musíte právě ty vnášené znalosti, ty stávající znalosti poskytnout na základě takzvaných royalty free basis, to znamená bezplatně v zásadě. A ještě je vyžadováno formálně, a myslím si, že v praxi nejsem si jistý, možná někdo z vás bude vidět, jestli se to skutečně děje, ale formálně podle těch pravidel musíte pokaždé, když potřebujete právě pracovat se stávajícími znalostmi někoho jiného, o ně požádat písemně. To znamená, mluvili jsme o té databázi výsledků měření, kterou vy máte, a teďkom vy realizujete ten projekt a někdo jiný potřebuje dát dohromady všechny databáze měření od všech příjemců, protože měříte něco podobného a chce na těch datech prostě udělat nějakou statistiku nebo nějaké strojové učení, cokoliv, tak by měl vám poslat písemnou žádost o přístup k té vaší databázi a vy byste mu ji měli poskytnout bezplatně pro realizaci toho projektu. Může se stát v některých specifických případech, že třeba ty stávající znalosti jsou tak komerčně významné nebo tak citlivé, že ten přístup nechcete takhle široce poskytovat, a potom je možná výjimka, pokud jste před podepsáním grantové dohody už měli písemně sjednáno, že tam jsou nějaká omezení ve vztahu k těm vašim stávajícím znalostem, že například, protože s těmi vašimi stávajícími znalostmi jsou spojena nějaká omezení, co se týče ochrany osobních dat, anebo máte je jenom licencovány od někoho dalšího, jsou tam nějaké podmínky, tak je informujete o těchto podmínkách a ostatní s tím souhlasí, tak to nemusí být právě na tom, nemusí být poskytováno bezplatně.
Ještě ty stávající znalosti, jak jsem říkal, teď jsem mluvil o tom, že použijete v rámci toho projektu, ale někdy je můžete chtít používat i po skončení toho projektu. To znamená, v tom příkladu, který jsem nastínil, tak někdo, vy máte tu svoji databázi výsledku měření, poskytnete ji někomu dalšímu a ten v rámci projektu vytvoří prostě nějaký, dejme tomu, nějakou umělou inteligenci naučenou na tady té databázi a ostatních databázích, která nějakým způsobem funguje. A chce po tom, co skončí ten projekt úspěšně, on to vytvořil přesně tak, jak ten projekt předjímal, chce to nějakým způsobem používat i po skončení toho projektu, a je to jeho výsledek, ale potřebuje k tomu ještě pořád třeba tu vaši databázi, tak ty podmínky už jsou samozřejmě jiné, protože už to není pro realizaci projektu, ale je to pro využití jeho vlastních výsledků z projektu. A i proto jsou pravidla, a ty ale říkají pouze to, že vy mu to musíte poskytnout, ale už to není bezplatně, ale je to na základě takzvaných fair and reasonable conditions, tedy nějakých spravedlivých a rozumných podmínek. Pod tím si z pravidla můžete představit, že to je prostě na základě tržních podmínek. To znamená, pokud taková databáze je nějak ocenitelná přibližně na trhu, byste ji mohli poskytnout někomu jinému za nějaké protiplnění, tak stejné protiplnění vám musí poskytnout i tady tenhle člen vašeho konzorcia, který chce ty vaše stávající znalosti použít po skončení projektu pro využití vlastních výsledků. Takže tolik úvod k stávajícím znalostem. Jak jsem říkal, jste povinni je mít v písemné dohodě. Tady jenom výstřižek z vzorové konzorciální smlouvy DESKA. Tady bude ještě určitě řeč, ale jenom abyste věděli, jak to pravidla je řešeno. Ta povinnost mít písemnou dohodu je řešena tak, že v příloze 1 té konzorciální smlouvy je taková tabulka a ta v řádcích je vždycky název daného příjemce, partnera. Tady je uvedeno, pardon, tady je nadpis, který označuje daného partnera, tady je uvedeno, jaké stávající znalosti vnáší, pokud jsou tam nějaká omezení, to znamená něco, co by vedlo k tomu, že to poskytuje nějak limitovaně nebo za úplatu, tak to se musí být uvedeno. A takový seznam je tam pro všechny členy konsorcia. Takže tímhle způsobem v praxi se to nejčastěji řeší. Takže tolik ke stávajícím znalostem. K tomu fungování se ještě dostaneme v praktickém příkladu. A teď se podívejme na druhou složku nejčastějších problémů, nejčastějších otázek týkající se duševního vlastnictví u Horizontu Evropa, a to jsou výsledky, results. A to jsou zase jakékoliv výstupy, hmotné, nehmotné, které vyplynou z projektu, ať k ním máte nějaké konkrétní právo duševního vlastnictví nebo ne. To znamená to, co vytvoříte v rámci projektu. Myslím, že ten výsledek je snadno pochopitelný pojem. A opět, grantová dohoda a ty konzorciální smlouvy spojené s projekty Horizont Evropa řeší přístupová práva k výsledkům a opět je zde pravidlo, že musíte poskytovat přístup ke svým výsledkům, pokud někdo je potřebuje pro to, aby implementoval svoje aktivity v projektu, tak musíte svůj výsledek poskytnout bezplatně. To znamená, opět zkusím popsat tu situaci, dejme tomu, že vy tu svoji databázi výsledku měření nemáte před projektem, ale vytvoříte ji až v rámci projektu a potom zase někdo od všech partnerů tady tyhle databáze výsledku měření sbírá a dělá s tím nějaké další výzkumné aktivity, tak protože jste to vytvořili až v rámci projektu, tak je to, tentokrát to nejsou stávající znalosti, ale je to výsledek. A protože v rámci projektu někdo další to používá na ty projektové aktivity, vy jste povinni mu to poskytnout bezplatně.
A opět může nastat ale i ta situace, že on to chce použít i po skončení projektu pro jiné než projektové aktivity, tak zase stejně jako u těch stávajících znalostí, opět to nemusí být bezplatně, ale jste mu povinni mu to poskytnout a na základě fair and reasonable conditions, to znamená opět na základě nějaké tržní ceny, pokud to nějakou tržní cenu má. A co se týče vlastnictví výsledků, tak grantová dohoda říká, že vlastníkem výsledku je ten, kdo je vytvoří, nebo ten příjemce, který je vytvoří. Někdy je to pro někoho trochu matoucí. My často máme dotazy, co to znamená. Například v některých zemích výsledky nevlastní beneficiary, třeba ta univerzita, která je beneficiary v grantové dohodě, ale vlastní konkrétní výzkumník, který je zaměstnancem té univerzity. A oni mají pocit, že to je problém, protože grantová dohoda říká, že to vlastní ten beneficiary, teda ta univerzita. V zásadě z mého pohledu právně ta grantová dohoda se toho, kdo skutečně vlastní ten výsledek, nějak nedotýká. Ona jenom chce říct, že to vlastně nepatří Evropské komisi, tedy poskytovateli těch financí. Ale to, kdo to konkrétně vlastní u toho příjemce, se zcela řídí tou národní legislativou, jako to teď, to znamená v českém prostředí zpravidla to vlastní ta instituce, ten zaměstnavatel, protože u nás výsledky vytvořené zaměstnancem v vyplnění pracovních povinností zpravidla patří zaměstnavateli. Takže tohle bývá někdy pro někoho matoucí, můžete při vyjednávání konsorciální smlouvy řešit nějakou podobnou otázku. Někdy se může stát, že na těch výsledcích pracuje víc příjemců najednou a že vlastně dojde ke vzniku spoluvlastnictví. I toto grantová dohoda řeší a říká, že tam, kde výsledek vytvořili dva nebo více příjemců dohromady a nelze rozlišit, v jaké míře komu patří která část, tak vzniká takzvaný joint ownership, tedy spoluvlastnictví. A grantová dohoda říká, že v takovém případě je potřeba uzavřít dohodu o spoluvlastnictví, joint ownership agreement, a tam upravit, jaká pravidla se uplatní pro nakládání tady s těmi výsledky, které jsou spoluvlastněné. Co se taky pojí s výsledky a jejich vlastnictvím, je takzvaný Result Ownership List, což je vlastně formulář, který Evropská komise vyžaduje ve finálním reportu vašeho projektu, kde musí být uvedeno, kdo vlastní které výsledky, které vznikly v rámci projektu, a je třeba tedy dodat takový přehled. Evropská komise říká, že tím je dosaženo toho, že je tam, že ta situace je přehledná, že každý ví, komu co patří, a že si to aspoň ti příjemci musí vyjasnit, aby to mohli do tohohle reportu napsat, protože je to přínosné. Takže proto zavedli tuto novinku Horizontu Evropa, Horizontu 2020, ještě nic takového nebylo. Takže pokud toto nedodáte v závěrečném reportu, tak nám nebude ještě, nebude vyplacená ta závěrečná platba, takže tímto způsobem k tomu jste dovoceni. Grantová dohoda stanoví taky pravidla pro nakládání s těmi výsledky, pro jejich převod a licencování. Vy máte možnost je převádět a licencovat, ale to základní pravidlo nebo omezení je, že tohle vaše nakládání s výsledky nesmí omezit ty povinnosti, které máte. To znamená, bavili jsme se o tom, že když vytvoříte výsledek v rámci projektu, máte povinnost poskytovat přístupová práva ostatním členům vašeho konsorcia, těm vašim partnerům, jednak proto, aby řešili vlastní projektové úkoly, a druhak proto, aby používali vlastní
výsledky z projektu, které jsou třeba navázané na ten váš výsledek, tak tuhle vaši povinnost musíte zachovat i v případě, kdy chcete váš výsledek převést. Takže s tím je spojeno jednak to, že máte povinnost, dejme tomu, že převádíte ten výsledek, tak máte povinnost do té smlouvy o tom převodu vlastně dát, že ten nový vlastník je povinen dodržovat tady tyhle ty povinnosti. To znamená, pokud ho někdo požádá o přístup k těm výsledkům, jak jsme se o tom bavili dříve, tak ten přístup poskytnout. A druhou povinností je před převodem dopředu informovat ostatní příjemce o tom zamýšleném převodu, a to 45 dnů předem. To má sloužit k tomu, aby se právě mohli ostatní příjemci přesvědčit o tom, že tím nebudou ohrožena ty jejich přístupová práva. To znamená, pokud byste to chtěli převést na nějakou podezřelou entitu někde v nějakém tichomořském daňovém ráji, kde není ani přístup k obchodnímu rejstříku, tak oni by mohli podat námitky a říct, že ten převod ohrožuje jejich přístupová práva, že se bojí, že nebudou vlastně moct ty vaše výsledky použít tak, jak to stanovuje grantová dohoda. A vy byste museli s těma námitkama převodu se nejprve nějak vypořádat, udělat nějakou dohodu a až poté ten převod realizovat. Takže to jsou dvě omezení převodu. Musíte zachovat ty své povinnosti, které máte, respektive je převést na toho nového majitele. A druhá, musíte předem o tom informovat ostatní a vyřešit jejich případné námitky. Podobně se to týká také licencování. Licence je tedy poskytnutí práva někomu dalšímu využívat ten váš výsledek. Licence může být nevýhradní, to znamená taková, která říká, že to může používat ten, komu ji udělujete, ale zároveň to můžete používat i vy, nebo můžete udělat další licence, tak v takovém případě je to méně senzitivní, protože vy to pořád můžete, vy k tomu pořád můžete poskytovat ta přístupová práva, o kterých se bavíme, ale pokud by to byla výhradní licence, která říká, že vy ani jako ten vlastník toho výsledku už to nemůžete poskytovat nikomu dalšímu, tak ta má vlastně podobný efekt jako ten převod a opět proto musíte zajistit, že se to nedotkne vašich povinností poskytovat ta přístupová práva a opět musíte zajistit, že ostatní příjemci s tím nemají problém. To znamená, buď to se vzdají svých přístupových práv, anebo je tam nějaký jiné právní řešení toho, že jejich práva jsou zachovány. V některých případech je možné, že i Evropská komise nebo poskytovatel má právo namítat proti převodům a licencím, ale to jenom v případě, že se to dotýká strategických zájmů, bezpečnosti nebo autonomie Evropské unie a jejich členských států. To znamená, připadá to v úvahu například nějakých bezpečnostních technologiích, které byste chtěli teoreticky licencovat třeba do nějaké země, ve které Evropská unie vidí nějakou hrozbu, tak v takovém případě Evropská unie má možnost proti tomu vznést námitku a tenhle převod vám neumožnit. Ale předpokládám, že ve většině projektů toto v úvahu úplně nepřipadá. Z výsledky se pojí celá řada povinností a jednou z nich je povinnost chránit výsledky. Protože jste získali financování na to, abyste realizovali nějaké projektové aktivity, ze kterých je ten výsledek, tak mohlo by se nabízet, že ten výsledek, když byste ho chtěli převést na někoho dalšího velmi snadno a někdo s tím měl problém, tak jediné, co uděláte, je, že ho nebudete chránit a nebudete vymáhat
žádnou ochranu a tím umožníte někomu dalšímu, aby ho bezplatně používal. To ale možné není, protože v grantové dohodě máte povinnost své výsledky chránit. Ta povinnost není absolutní, protože, jak jsme se o tom bavili, ochrana, zejména třeba patentová, je nákladná a nedává vždy smysl. Takže proto grantová dohoda říká, že tu povinnost chránit máte, pokud je to možné a ospravedlnitelné s ohledem na to, jaké to má možnosti komerčního využití a jak na legitimní zájmy vás a ostatních příjemců. To znamená, pokud byste vytvořili, dejme tomu, nějaké technické řešení, nějaký vynález a ten by splňoval podmínky pro získání patentu, ale vy byste si udělali nějaký průzkum a zjistili byste, že vlastně to komerční využití proto je omezené nebo není vůbec žádné, to znamená, potom by jakékoliv vynakládání jakýchkoliv výdajů na získání patentu nedávalo smysl, tak nemusíte se bát, že by vás právě ty pravidla horizontu Evropa nutily přesto ten patent žádat a vynakládat ty prostředky a to úsilí, které s tím spojené, protože povinnost získat tu ochranu máte jenom tehdy, když to dává smysl, když je to potřebné a rozumné a přiměřené. Další povinností, která se pojí s výsledky Horizontu Evropa, je povinnost využít ty výsledky. Používá se pojem exploitation. Ta povinnost může být naplněna různými způsoby. Můžete například svůj výsledek použít pro další výzkum. To znamená, nemusí to být vždy jenom nějaké komerční využití. Můžete to zkoumat dále v nějakém dalším projektu, který získáte, nebo právě můžete to nabídnout nějakému komerčnímu subjektu v formě licence nebo převodu, anebo sami můžete například založit jako univerzita nebo už mít nějaký spin-off, který se zabývá právě technologickým transferem a ten bude realizovat aktivity k tomu, aby se to nějakým způsobem platnilo na trhu a zpeněžilo. Takže vy máte povinnost vynaložit nějaké úsilí pro to, aby se ty výsledky využily. A ta povinnost není omezená na dobu trvání projektu, ale trvá 4 roky po skončení projektu. A neznamená to tedy, že když se vám to nepodaří, tak třeba vracíte grant z takového. Je to pouze o tom, že vynaložíte tu snahu, best effort. A pokud by, a Evropská komise má takovou pojistku, aby právě někdo netvrdil, že vynaložil veškerou snahu a nepodařilo se to a nevyužil téhle kličky k tomu, aby to nějak snadno bezplatně převedl někam jinam nebo nechal používat někoho jiného, tak pokud se vám nepodaří do 1 roku od skončení projektu ten výsledek nějakým způsobem využít, tak máte povinnost ten výsledek zveřejnit a nabídnout na platformě, která se jmenuje Horizon Results Platform. To je platforma Evropské komise, která právě obsahuje takovou databázi nějakých základních informací o výsledcích, takhle vygenerovaných, a nabídky prostě ke komerční spolupráci, nebo můžete tam také ten výsledek nabídnout v té podobě, že hledáte investora, který investuje peníze do toho, aby ta komercializace mohla začít. Takže máte povinnost využívat ty výsledky, ale není to absolutní. Stačí, když vynaložíte potřebné úsilí a když do 1 roku po skončení projektu zatím nemáte úspěch, musíte zveřejnit svůj výsledek a nabídnout ho na téhle platformě. Další povinnosti spojenou s výsledkama je povinnost šířit výsledky. Tady se používá zase slovo dissemination. A tou diseminací se myslí vlastně komunikace nebo informování těch cílových skupin, které vlastně ty výsledky by mohly používat, o tom, že existují a vlastně co znamenají, co jste v tom projektu dosáhli. Takže
Tou cílovou skupinou je ten, kdo potenciálně to může využívat. To znamená, pokud máte nějaký výsledek, který je hlavně využitelný ve vědecké komunitě, tak ta daná vědecká komunita, pokud je to něco z komerčně užitelného, tak tou cílovou skupinou jsou biznesy, záleží na tom daném výsledku. A vy máte povinnost realizovat nějaké diseminační aktivity hned od vytvoření toho výsledku, nebo as soon as feasible, potom, co ten výsledek vytvoříte. Samozřejmě, pokud máte nějaké jiné zájmy, například na tom udržet si obchodní tajemství k danému výsledku, nebo právě se chystáte si ji patentovat, tak jsme mluvili o tom, že je problém, když zveřejníte ten výsledek předtím, než si podáte patentovou přihlášku, protože dochází ke ztrátě novosti a nejsou to potom splněny ty podmínky, tak samozřejmě ty pravidla tohle reflektují a říká, že tam jsou možné omezení z důvodu potřeby ochrany, získání ochrany duševního vlastnictví nebo nějaké bezpečnostních důvodů nebo na základě jiných legitimních zájmů. Tím se lze představit zejména ty obchodní zájmy, že se to chystáte zpeněžit, je to obchodní tajemství, nebo využívat komerčně, chcete to chránit jako obchodní tajemství, tak nemáte povinnost ty výsledky tímhle způsobem šířit. Ještě poznámka, diseminaci a i open science se budeme blíže věnovat v zítřejším semináři modul 4, tedy právě o diseminaci, komunikaci a využití výsledků. Takže z toho důvodu, i samozřejmě z časových důvodů, dnes jenom velmi krátce a povrchně o těchto otázkách. A samozřejmě v našem kalendáři, na našem webu horizonteuropa.cz najdete i ten modul 4. Opět je online, registrace by měla být, věřím, ještě otevřená, takže jste samozřejmě vítáni. Ty zveřejňování výsledků jsou relevantní principy Open Science a Open Access. To znamená, Evropská unie razí to, že ty výsledky musí být volně přístupné, a aby právě docházelo k tomu, že ty výsledky z nich bude profitovat společnost v co největší míře. Proto vy máte povinnost například recenzované články zveřejnit i tak, že dáte elektronické podobě do nějakého repozitáře, ke kterému je neomezený přístup. Není to za žádnou platbu, nic podobného. Takže o tom teď jenom zmínka, více, jak jsem zmiňoval, zítra. Právo duševního vlastnictví, teď jsem o něm mluvil z hlediska Horizontu Evropa obecně, jaké jsou tam pro něj pravidla, jak tam funguje a proč je relevantní. Ale vás samozřejmě určitě zajímá i, jaké jsou ty požadavky, anebo jak reflektovat tady tyhle ty věci spojené s duševním vlastnictvím v projektovém návrhu, aby jste se svým projektem byli úspěšní. Samozřejmě je těžké se k tomu vyjádřit úplně obecně, protože každý projekt je jiný, zahrnuje třeba jiné duševní vlastnictví a s ohledem na ty aktivity a výstupy je tam jiná míra důrazu vůbec na tuhletu problematiku. Někde to je zcela okrajová záležitost, vzniknou třeba jenom několik publikací, ale někde vzniká úplně specifická nová technologie, která je velmi důležité, ta ochrana duševního vlastnictví. Každopádně v projektovém návrhu byste se měli vyjádřit k kritériu excelence, k tomu, jak použijete jednak ty principy otevřené vědy, o kterých jsme mluvili při diseminaci vašich výsledků. Opět o tom blíže na zítřejším semináři, dnes to jenom zmíním. Takže jaké použijete ty principy otevřené vědy, praktiky otevřené vědy, abyste své výsledky šířili.
jak budete pracovat s výzkumnými daty. Je něco, o čem se budeme bavit spíše zítra, ale jenom ve zkratce. I ty data, která nazbíráte, například při tom nějaké měření nebo dotazníkovém šetření, či jakkoliv jinak, musíte s nimi nakládat podle nějakých fair principů a musíte je mít zpřístupněná pro veřejnost, pokud tam nejsou zase nějaké ty podmínky pro omezení toho přístupu, o který jsem mluvil před chvíli, to znamená, chcete to komercializovat, nebo jsou tam nějaké jiné legitimní zájmy. Takže popis nakládání z výsledky z hlediska otevřené vědy, nakládání s vašimi výzkumnými daty z hlediska fair principů by měly být součástí vašeho projektového návrhu. Dále v části impact byste měli popsat přibližně na jednu stránku nějaký první návrh vašeho plánu diseminace, exploitace a komunikace výsledků. To znamená plán, jak budete plnit ty povinnosti spojené s výsledky, o kterých jsem teď mluvil, jak je budete šířit, jak je budete využívat a jak je budete komunikovat. Komunikace výsledků opět na téma, které bude předmětem zítra. To přibližně na jednu stránku a vlastně je to první verze dokumentu, se kterým budete dále pracovat a budete ji dodávat v konečné verzi až později, pokud váš projekt uspěje a pokud ho budete realizovat. Součástí by měla být i strategie pro management práva duševního vlastnictví. To znamená, pokud máte záměr realizovat nějaké aktivity, ze kterých může vyplynout, dejme tomu, technické řešení, tak byste měli nastínit, že potom v tom toho technického řešení, jakým způsobem budete zvažovat, jestli jej budete patentovat, jestli tam vůbec může být nějaký komerční potenciál, který by vám uspravedlňoval ty náklady, které jsou s tím spojené, který z partnerů konkrétně to bude dělat, kde vezmete tu expertízu pro tu realizaci, jestli si najmete patentového zástupce, nebo jestli máte v konsorciu někoho, kdo tu expertízu má a podobně. Takže v takovém případě by měla být v projektovém návrhu i analýza toho, jaké existuje už, jaký je ten současný stav, na který vy se svým projektem navazujete. To znamená, pokud řešíte vodíkový článek, tak jaké technologie, jaké efektivity a jaké technické problémy už jsou vyřešeny, co ještě vyřešeno není, co jste vy schopni zlepšit. Taková analýza by tam měla být, včetně toho, jaká omezení pro vás vyplývají z duševního vlastnictví ostatních. To znamená, pokud už tam jsou nějaké patenty, se kterými vlastně vy budete muset pracovat a nemáte je ve svém konsorciu, tak jak to budete řešit. A na to by měl navazovat i nějaký základní plán pro to využití, nějaký business plán, jakým způsobem ty vaše výsledky budou využity. Tady ještě krátký přehled o tom, jaké jsou vlastně příklady možného využití a příklady možného šíření, nebo respektive těch způsobů a kanálů, kterými to můžete docílit. To znamená, jak jsem říkal, využití není jenom nějaký prodej nebo vývoj vlastního produktu, služby, nebo převod a poskytnutí licence, takové ty základní komerční věci, které vás napadnou, ale i další výzkum, třeba vaší instituce nebo další kolaborativní výzkum s jinými institucemi, nebo můžete například s nějakým průmyslovým partnerem založit společný podnik nebo využít ten výsledek pro vytvoření nějaké standardizační aktivity. Můžete vytvářet něco, co je relevantní pro veřejné politiky,
znamená poskytnout nějakému veřejnému subjektu, který na těch politikách pracuje. A nebo samozřejmě legitimní, pokud to zapadá do konceptu vašeho projektu, je i cesta open source, tedy že to poskytujete takhle otevřeně a je to vlastně celé pro benefit té společnosti, komunity. Kanály pro šíření si samozřejmě představíte, ty aktivity, jako to, založíte si projektový web, uspořádáte konferenci, nabízíte váš výsledek investorům, zveřejníte ho v recenzovaném článku. Těch aktivit pro šíření je spousta, více řeč o tom bude zítra. Je dobrou praxi v projektovém návrhu uvádět ve formě tabulky v přehledu, který je vlastně dělán pro jednotlivé partnery, kde uvádíte, jaký typ subjektu to je, jakým způsobem bude dané výsledky využívat, jaké diseminační aktivity zaměřené na jaké cílové skupiny bude realizovat. Takže určitě doporučujeme udělat tam takovýto podobný přehled podle partnera, podle aktivity, podle cílové skupiny, jak to dává smysl v tom našem projektu. Povinnou součástí projektového návrhu je i takovýto impactový matrix, tomu říkáme shrnutí toho, co souvisí s potřebami, na které reaguje váš projekt, s jakými vytváří výsledky a jaké vy podnikáte kroky pro šíření, využití a komunikaci výsledků v takovéhle tabulce. Takže to, co vlastně vy vypracujete v tom projektovém návrhu obecně v větší šíře, vypracujete to i v tom plánu šíření, využití a komunikace výsledků. Potom musíte umět efektivně v několika větách shrnout tady v této tabulce. Tady jenom několik příkladů. Snažili jsme se shrnout z Evaluation Summary Reportu, jaké chyby byly podle hodnotitelů v souvisejících částech nejčastější. Samozřejmě tyhle oblasti týkající se duševního vlastnictví, využití a šíření výsledků jsou pro někoho velmi abstraktní a někdo proto o nich pojednává velmi abstraktně v tom projektovém návrhu. Takže je třeba dát nějakou podrobnější analýzu a snažit se být konkrétní aktivity navrhovat, konkrétní řešení, konkrétní způsob ochrany a využití výsledků. A s tím souvisí to, že cílové skupiny byste měly mít rozlišeny do většího detailu a ne příliš obecně, například jako odborná veřejnost nebo právě laická veřejnost jsou obecně za to příliš široké cílové skupiny, samozřejmě existují výjimky. Je důležité nezapomínat na to, že povinnost šíření a využívání výsledků trvá i po skončení projektu. To znamená, i v tom projektovém návrhu je důležité na to myslet, že byste to měli popsat nejenom v tom časovém horizontu projektu, ale i za něj. Samozřejmě není možné se limitovat na konference a odborné články. To šíření a komunikace by mělo využívat i jiné kanály. Nezapomínat na data management, kterém jsme dneska moc nemluvili. Jenom jsem zmiňoval, že výzkumná data mají taky své pravidla a musí k ním být poskytován otevřený přístup více zítra. A samozřejmě management práv duševního vlastnictví, který jsem zmiňoval. Tak a já bych vás teď zase poprosil, zase bychom se vrátili k nějaké praktičtější části a tady jsem se pokusil navrhnout nějaký scénář, který bych vás poprosil, abyste si krátce přečetli a zkusili odpovědět na otázky související právě s stávajícími znalostmi, výsledky a povinnosti
povinnostmi dle horizontu Evropa. Takže opět poprosím na slajdo a jste odpovědět. Pokud by bylo cokoliv nejasné, nebo chtěli jste se čehokoliv doptat, samozřejmě nebojte se přihlásit, můžeme se o tom bavit i toho mimo slajdo. No. Tak, odpovědi nám postupně přibývají. Máme ještě chviličku. Do mě vidím, že ještě spousta z vás, i přesto, že máme za sebou už více než 2 hodiny, a spousta z vás je stále aktivní a odpovídá. Takže přesně tak, správně odpovídáte, že databáze nemocnice A je stávající znalostí právě proto, že byla vytvářena už před začátkem toho projektu. Neplatí, že je nepoužitelná pro projekt, protože vznikla před jeho začátkem. Právě v tom spočívá ten institut stávající znalostí neboli background, že to je něco, co do projektu vnášíte a v projektech se zpravidla pracuje i s něčím, co vzniklo před začátkem toho projektu, na co navazujete. A databáze patentem není. Takže pojďme se podívat na další příběh, pardon, další otázky. Myslím si, že to už pro vás bude jednoduché. Databáze nemocnic B a C jsou. Tak, přesně tak. Velmi správně odpovídáte, že tyto databáze jsou výsledkem, protože je to něco, co vzniklo v rámci projektu, v rámci projektových aktivit. Co je podmínkou, aby softwarová společnost mohla tyto databáze použít pro trénování umělé inteligence? Tak, odpovědi se nám hromadí, jdeme se na to podívat. A je třeba zaslat písemnou žádost o přístup, ano, to jsme mluvili, je tam formální krok, pro který je vyžadována ta písemná podoba, když chcete použít výsledky někoho jiného, nebo i když chcete použít ty stávající znalosti, to background někoho jiného, je třeba písemná žádost. A ano, správně je i to, že ta databáze, která je právě stávající znalosti, musí být uvedena na seznamu
dohodnutý stávající znalostí, protože stávající znalostí je jenom to, na čem se právě písemně dohodnete. Jak jsme si ukazovali tu tabulku, která je v příloze konsorciální smlouvy z pravidla, tak tam to musí být uvedeno, jinak by ta nemocnice mohla říct, podívejte se, já to sice mám, ale já vám výstup neposkytnu, protože jsem to tady neuvedla mezi svými stávajícími znalostmi, ke kterým jsem povinna vám umožnit ten přístup podle pravidel Horizontu Evropa. Takže je důležité myslet i na to, abyste si při uzavírání konsorciální smlouvy zkontrolovali, že právě je tam zmíněno vše, co vy budete potřebovat od ostatních partnerů v průběhu projektu. Další otázka. Jestli může softwarová společnost, ta, která vytváří potom tu koncovou uživatelskou platformu, prodávat placenou aplikaci pro lékaře. A jenom pro upřesnění, toto samozřejmě už není součástí projektu. A píšete ano, pokud uplatní svá přestupová práva pro využití vlastních výsledků z projektu a uhradí spravedlivou tržní cenu. Ano, to je ta správná odpověď. Jak jsem říkal, to už by bylo něco, co není součástí projektu a oni by proto potřebovali využít výsledky ostatních a případně stávající znalosti ostatních. A to je možné, ale musíte uplatnit přístupová práva, opět ta písemná žádost. A protože to není pro projektové aktivity, tak tam není ta podmínka bezplatnosti, ale už je to na základě té spravedlivé tržní ceny nebo fair and reasonable conditions. Takže velmi správně. A tím jsme si procvičili i to, co jsme se naučili v té druhé části, to, jak to funguje s duševním vlastnictvím obecně v Horizontu Evropa. A poslední, co nás čeká, jsou smluvní vztahy. Pět časově na tom jsme tak, že, nebo časově je tenhle seminář dimenzován tak, že nepůjdeme do velké hloubky, ale podíváme se na to, s jakýma smlouvama a s jakými úskalími se můžete setkat v takovém projektu. Takže tady máme na časové ose ukázanou vyhlášení výzvy, přípravu projektového návrhu, hodnocení projektu a končíme tady zahájením projektu. A pojďme se podívat, co všechno za smluvní typy nebo smluvní vztahy může vyvstat v rámci té časové osy tady. Takže první, co připadá v úvahu, ale není povinnou náležitostí, je takzvané NDA, neboli Non-Disclosure Agreement, smlouva o zachování mlčenlivosti. Jak jsem říkal, není to povinná součást takového projektu, ale často, pokud si mezi partnery máte sdílet nějaké know-how, znalosti, vědomosti, jenom proto, abyste připravili projektový návrh a ještě třeba nemáte navázanou dlouhodobou spolupráci, tak někdo může vyžadovat podepsání takovéto smlouvy, která říká, že se zavazujete k tomu, že nebudete šířit tyto informace a následkem porušení potom může být povinnost nahradit škodu, případně tam může být sjednána i smluvní pokuta, která je přesně vyčíslená a jste povinni ji uhradit, pokud porušíte
smlouvu o zachování mlčenlivosti. V praxi se s tím setkáte zejména tam, kde se jedná o nějakých znalostech nebo know-how, které má větší potenciál pro nějakou komercializaci. Kdybyste potřebovali někdy připravit nebo uzavřít smlouvu o zachování mlčenlivosti, máte možnost použít vzor, který zveřejnil IP Helpdesk, což je služba Evropské komise, která se snaží pomáhat třeba i účastníkům projektu Horizont Evropa s problematikou duševního vlastnictví. Takže v prezentaci budete mít proklik na ten vzor, který tam je. Takže to byl v krátkosti první smluvní typ, se kterým se můžete setkat. A teďkom druhý, ještě možná o něco méně obvyklý, proto jenom krátce, je Memorandum of Understanding. To je opět něco, co je častější v té anglosaské právní kultuře, ale jde o, můžete se s tím setkat samozřejmě i zde, nebo se můžou donést ty velké korporáty, které právě pocházejí z anglosaské právní kultury. Jde o nějakou formální dohodu o tom, že se chystáte spolupracovat třeba na přípravě toho projektového návrhu a jak budete postupovat v případě, že ten grant obdržíte. Můžou se tam řešit různé otázky a vlastně si tam vymezíte, s čím všichni počítají a zpravidla ten obsah není právně závazný a je to jenom nějaký formální nástroj vyjednávání nebo nastavení těch parametrů té spolupráce bez toho, aby to měla být plnohodnotná vymahatelná smlouva. Může to být i vlastně začátek vyjednávání o konzorciální smlouvě, kdy takto si předohodnete některé věci a víte, na čem panuje shoda a na čem naopak ještě ne a co se ještě bude vyjednávat. Součástí samozřejmě může být i to ujednání o té mlčenlivosti, to znamená, to nemusí být zvlášť, často to bývá součástí tady toho Memorandum of Understanding. A pokud to tak je, tak samozřejmě ta část o té mlčenlivosti je závazná a vymahatelná. Takže to je výjimka z toho obecného pravidla. A opět, pokud byste někdy něco takového potřebovali připravit, ten vzor najdete pod tady tímto odkazem na stránkách IP Helpdesku. Tak, teď se dostáváme už k fázi po podání projektového návrhu a těm smluvním typům, se kterými se setkáte vždy. Takže prvně se podívejme na grantovou dohodu, která je takovým středobodem těch smluvních stavů. Já jenom tady, předtím než o ní začnu mluvit, bych ji zkusil zasadit trošku do kontextu těch všech pravidel, které se týkají projektu Horizont Evropa. A protože kromě toho, že budete mít tu grantovou dohodu, která je po vzoru modelové grantové dohody, tak se vašeho projektu týkají i pravidla, které jsou v nařízení, kterým je založen Horizont Evropa, kterému říkáme Rules of Participation. Jak tady píšu, je to spíše něco, s čím na co se bude dívat váš právník, nevím, když to bude potřeba, s čím z pravidla nemusíte pracovat, s čím vy pracujete například při přípravě projektového návrhu, abyste správně zacílili ten váš projekt. Jsou pracovní programy, ve kterých jsou další podmínky, já už tady zmiňuji, že pokud podáváte projekt, tak už s ním z pravidla pracujete a potom následuje, pokud ten projekt dostanete, ta grantová dohoda, která už obsahuje spoustu těch specifických povinností v značné míře detailů a úplně nejdetailnější dokument z pravidly, se kterým se můžete v Horizontu Evropa setkat, je anotovaná modelová grantová dohoda. To znamená, komise vzala tady tu grantovou dohodu modelovou a k
ke každému ustanovení napsala výklad, co to znamená, co si pod tím představit, jaké jsou příklady třeba tady k tomu pravidlu. Je to velmi podrobné a z pravidla se s tím, my s tím hodně pracujeme jako Národní kontakty pro Horizont Evropa. A nebo potom, když projektový manažer narazí na nějaký problém při realizaci samotného projektu a neví, jak s tím naložit, nenajde v grantové dohodě, čím se to má řídit, může se podívat do tady toho podrobnějšího dokumentu. Takže tady máme tu grantovou dohodu. Z čeho se grantová dohoda skládá? Já už jsem to naznačil na začátku. Je tam to jádro té smlouvy, ty články, to, jak běžně vypadají smlouvy, znáte, paragrafy, články. V těch jsou ty pravidla, ale protože Evropská komise teď se snaží nějakým způsobem systematizovat ten svůj systém dotací a snaží se sjednocovat, tak vytvořila model, kdy ta grantová dohoda, to její jádro je stejné pro všechny programy unijní a proto nemůže být příliš podrobné a musí být takové obecnější, aby právě sedělo pro všechny ty účely, pro které je používají. Takže proto je to jádro takové kratší, méně podrobné a spoustu otázek najdete řešenou až v přílohách. A to v již zmiňované příloze 5, kde jsou specifická pravidla pro ten daný program. Tady v tomhle případě tedy pro program Horizont Evropa. To znamená, když jsme se bavili o právu duševního vlastnictví, jak je řešeno v grantové dohodě, zmiňoval jsem článek 16, ale tam je to velmi stručné, potom se musíte podívat do té přílohy 5 a tam si najít podrobnější pravidla k právům duševního vlastnictví Horizontu Evropa. Dalšími přílohami je popis vašeho projektu, který je převzat tedy z projektového návrhu. Rozpočet opět podle projektového návrhu. Potom je přílohou přístupový formulář, pokud byste potřebovali přidat nového příjemce, tak se používá k tomu tady ta příloha a vzorový finanční výkaz je přílohou číslo 4. Grantová dohoda jako smlouva se uzavírá mezi poskytovatelem, Evropskou komisí a příjemci. Je uzavírána čistě elektronicky prostřednictvím toho unijního portálu, tedy Funding and Tender Opportunities portálu. A samozřejmě není úplně neměnná. Pokud tam vyvstane potřeba a jsou vyplněny podmínky, je možná změna formou dodatku, takzvaného amendmentu. Tady pod tím linkem najdete vzorové grantové dohody Evropské komise. Je tam jen několik drobně odlišných variant podle toho, jaký typ projektu se jedná, jestli tam jsou náklady formou pevných nákladů, jednotkových nákladů anebo skutečných nákladů. Takže to byla ve zkratce grantová dohoda a teďkom konzorciální smlouva. Konzorciální smlouva se liší od grantové tím, že není uzavírána s Evropskou komisí, ale pouze mezi členy toho vašeho řešitelského konzorcia, mezi těmi příjemci navzájem, případně i mezi dalšími subjekty, kteří na tom projektu participují, i když nejsou příjemci, jako jsou třeba asociovaní partnery. Takže je to takhle interní dohoda mezi koordinátorem a všemi partnery, tedy celým tím konzorciem. To je tedy CA, konzorciální smlouva. Grantová dohoda, jak už jsem zmiňoval, ta je mezi Evropskou komisí a tím vaším konzorciem. Znamená, řeší to jiné skupiny vztahů. A proč vůbec konzorciální smlouvu zavírat? Tak samozřejmě kromě toho, že je určitě dobré mít nastavené
nastavená pravidla a vymahatelná pravidla, tak proto, že právě grantová dohoda v článku 7 ukládá povinnost mít mezi příjemci písemně dohodnuté některé konkrétní věci. Teda tím pádem vlastně ukládá povinnost tu konsorciální smlouvu uzavřít. A vidíte, že tady jsou stanoveny v článku 7 grantové dohody, ze které ta povinnost vyplývá, konkrétní náležitosti, které tam musíte mít, jak můžete řešit spory, jak je konkrétně řešena vnitřní organizace konzorcia, to znamená přijímání rozhodnutí řízení toho projektu, finanční odpovědnosti, další práva a povinnosti týkající se stávajících znalostí a výsledků, jak jsme se o tom bavili, a potom nějaké odpovědnostní otázky. Otázkou, kdy uzavřít konsorciální smlouvu, ta je teoreticky velmi jednoduchá. Samozřejmě vždycky chcete mít smlouvu předtím, než začnete vlastně realizovat ty aktivity, o kterých ta smlouva má být. Takže žádoucí je to samozřejmě mít před zahájením projektu a v praxi se to často uzavírá později, kvůli tomu, že to vyjednávání může být zdlouhavé a může třeba uvázat na něčem. Nedaří se to realizovat třeba ve velkém počtu příjemců předtím, než potřebujete zahájit projekt. To znamená, v praxi to může být i později. Co se týče těch požadavků grantové dohody v článku 7, tak ta říká, že by to, že to musí být uzavřeno, ale neříká přesně kdy. A i ve všech dalších dokumentech, třeba v té anotované grantové dohodě, kde se to rozebírá podrobněji, je pouze stanoveno, že by to mělo být před začátkem projektu. To znamená, před podepsáním grantové dohody, že tam není pevná povinnost to tak udělat. Musíte mít konsorciální smlouvu, ale není stanoveno přesně kdy. Takže pokud z praktických důvodů se vám to nepodaří dřív, tak máte možnost to uzavřít i později. Jak uzavřít konsorciální smlouvu? Máte vlastně možnost si to vyřešit, jak chcete. Komise vám do toho nemluví, ale musíte ji mít písemnou. A obsahem může být cokoliv, co potřebujete, kromě toho, co samozřejmě stanoví článku 7 přímo grantová dohoda. To tam samozřejmě musí, pak si tam řešíte, co je pro vás žádoucí. Ale nic z toho nesmí být v rozporu s grantovou dohodou, která má vždy přednost. Ale někdy stanoví, že nějaké pravidlo platí, pokud si příjemci nedohodnou jinak, tak samozřejmě tam, kde je použito toto vyjádření, tak vy si můžete od ní odklonit. A samozřejmě není dobré stavit úplně na zelené louce a znovu objevovat Ameriku, tak proto jsou zpravidla používány vzorové konsorciální smlouvy, které jsou vytvořeny cílově na projekty Horizont Evropa, konsorcie Deska, s tím se nejčastěji setkáváme i my, a jsou tam řešeny ty otázky v tomhle modelu, jedna, které vyžaduje ta grantová dohoda, i ty, které nejčastěji řešíte vy. Myslím si, že není důvod nevycházet z toho. Samozřejmě potom v rámci toho vyjednávání z pravidla tam dochází k úpravám, aby to se vyhovovalo partnerům a sedělo na váš projekt. Tady máte nějaký přehled částí té vzorové konsorciální smlouvy Deska, která řeší právě to řízení vašeho konsorcia, řeší nějakým způsobem finanční otázky, to znamená, jakým způsobem se přeposílají platby, jakým způsobem se rozhoduje o třeba změnách rozpočtu a podobně, jak se nakládá s právem duševního vlastnictví. Je tam samozřejmě řešena i mlčenlivost,
o informací souvisejících s projektem a řešením sporů, které by vznikly v projektu. Jsou tam i přílohy, jak jsem zmiňoval. Důležitou přílohou je vymezení stávajících znalostí nebo background. A potom tam můžou být další přílohy, které už podrobněji teď asi rozebírat nebudeme. Co my jako Národní kontakty v Technologickém centru poskytujeme, je možnost nějaké konzultace vaší konzorciální smlouvy ve fázi, kdy vyjednáváte, nebo její kontroly, ať už ji vytváříte jako koordinátor, anebo i když ji třeba dostanete jako partner, něco se vám nezdá, nebo tak, máte možnost ji zaslat k nám přes tady ten modifikovaný e-mail finance.právo.tc.cz a my víme, co se pravidla v těch konzorciálních smlouvách se řeší, co ukládají pravidla horizontu Evropa, takže jsme schopni vám se na to podívat z hlediska právního i z hlediska finančních pravidel. Takže určitě neváhejte nás s tímto kontaktovat. A určitě můžete využít řadu odkazů, které na dokumenty, o kterých jsem třeba mluvil. Tady je odkaz na IP helpdesk, o kterém jsem mluvil, na pracovní programy, vzory grantových smluv, Horizontu Evropa. Tady najdete deska konzorciální smlouvu, program guide Horizontu Evropa, kde jsou další podrobnosti k plnění povinností, například o šíření a využívání výsledků a podobně. Taky k správě dat, anebo na úřad průmyslového vlastnictví, kde si můžete najít více informací třeba o těch jednotlivých institutech ochrany duševního vlastnictví, jako jsou patenty, ochranné známky a podobně. Takže to doporučujeme. Tady je odkaz na naši starou brožuru k duševnímu vlastnictví. Již v nejbližších dnech nejvíce nízkých jednotkách týdnů vydává je aktualizovanou brožuru, která už se řeší grafická úprava. Takže sledujte i náš web, kde se o tom určitě dozvíte. V té je do větší podrobnosti rozebráno vše, o čem jsme dneska mluvili. A teď bychom si ještě dali pár posledních otázek na tu poslední část, o které jsme teď bavili, na ty smluvní vztahy, a potom už to budeme mít za sebou a budeme se moc rozejít na oběd. Takže já bych vás poprosil ještě jednou slajdo a dáme si otázku, co se stane, když nevyužijete výsledky do jednoho roku od konce projektu. Tak vidíte, že takhle závěrem už jsem tam nedával nic náročného. I z sobeckých důvodů ani nic náročného pro mě. Takže pokud neužijete výsledky do jednoho roku po konci projektu, tak máte povinnost je nabídnout, zveřejnit na Horizon Results platform. Tak, o tom jsme mluvili jenom velmi krátce dneska, ale určitě aspoň co se týče toho názvosloví, tak byste mohli si z toho odnést, co je to DMP, to zkrátka pro. Ano, data management plan, velmi správně. A více k tomu kolegyně Míla ještě s naším častým hostem Jiřím Bouchalou budou asi až na podzim, ale pořádat určitě samostatný seminář právě k data management plánu. Takže doporučuji sledovat náš kalendář.
Kdo není smluvní stranou grantové dohody? Právě není to subdodavatel, stranami jsou právě všichni příjemci, včetně koordinátora a Evropská komise. Subdodavatel nikoli. A jakou vzorovou konsorciální smlouvu používáme nejčastěji? Ano, je to deska. No a to je z mé strany dneska všechno. Moc vám děkuju za pozornost. A teď bych dal prostor, pokud někoho napadly nějaké dotazy, nebo napadají teď, tak určitě není problém, abyste si zapli mikrofon. A my jsme se o tom pobavili. A případně zkontroluji, jestli nějaký dotaz přišel ještě do slajdu. Žádný tady nevidí. Každopádně vám moc děkuju za pozornost, moc děkuju za to, že jste interagovali přes Slido na základě toho, jak se vám dařilo hlasovat, tak věřím, že si z toho něco i odnesete a dostanete podklady k tomu dnešnímu semináři rozesílku e-mailem a pokud si najdete chvilku, tak prosím vyplňte i hodnocení, na které tam bude link. Za zpětnou vazbu jsme vždycky rádi, abychom mohli semináře pro vás dělat lepší a lepší. Každopádně vám přeji hodně úspěchů s vašimi projekty. Jak jsem zmiňoval, jsme pro vás k dispozici ke kontrole konsorciálních smluv i jakékoliv jiné konzultace. A přeju vám hodně úspěchů a hezký zbytek dne. Moc děkuji za účast.